jsou strašný ty rána, tyhle. Pořád mlha. 3 stupně nad nulou, jak můžete vidět, jestli to teda bude ostřit nebo nebude, jo, perfektní. 3 stupně nad nulou. Samozřejmě Roman si nenastavil bufika, že? Takže vymrzlej osobák, vymrzlej nákladák, perfektní. Tyhle. To jako přesně potřebuješ tady to. Krásné úterní ráno, máme 15. listopadu, 6:45 ráno, Pražský okruh. Já zdravím všechny fanoušky, členy, moderátory a všechny podporovatele, odběratele a tak dále. Nezapomeňte, přátelé, pakliže je tady někdo z vás, kdo ještě nemáte odběr, budu velice rád, když zde zanecháte, až jste se s toho málem zakoktal. Děkuju vám velice. My vyrážíme směr České Budějovice, vy z vás, co jste viděli ten včerejší truck vlog nebo video, který jsem natáčel včera, ale vy jste ho viděli asi o něco dříve, protože track vlogy nevycházejí každý den zatím, tak víte, že jedu do Českých Budějovic. Mám tam celovůz 22 palet vitamínů, který budu skládat v Budějovicích, potom se budu přesouvat na České Velenice, kde budu nakládat 10 palet 6 tun a pak se vrátím zpátky do Českých Budějovic, kde mám doložit 2 palety. Který by měly být připravený mezi 13. až 15. hodinou. Je to taková neúplně OK nakládka, kterou vyloženě jako škemráš a vyžaduješ po dispečerovi. Opět jedeme teda pro spedici. No a pak bychom se měli vracet zpátky na Prahu. Doufám, že už nic k tomu nedostaneme přidanýho, což se ale zároveň i nemůže vyloučit. Stoň tam. Samozřejmě opět, jak jsem říkal, stále a dokola se opakující mlha, která je dosti otravná. Stále každý ráno hodně chladný, 1 až 3 stupně a téměř se to opakuje pořád dokola. No, lépe už asi nebude, co jsem tak nějak včera zahlíd nějaký zprávy, tak by se měl dostavit nějaký sněžení. Uvidíme, kde, v jakých polohách a v jaký intenzitě. My teď pojedeme po D4, schodíme to tady na Strakonickou, no a po 4 a přes písek to vezmeme na Český Budějovice, protože, a jelikož z Českých Budějovic pak zpátky to vezmu zase po trojce, jako přes Tábor a Benešov. Dneska, nebo dneska, včera, někdy v odpoledních hodinách začalo v Benešově hořet, byl hlášený nějaký velký požár, myslím, že obchodního domu. Tak já doufám, že je všechno OK. Že tam nedošlo k žádný újmě na zdraví a tak dále. No a uvidíme, jak dneska ten den bude probíhat. Říkám, když jedeš pro spedici, tak si nemůžeš být jistý, jak, že ta práce, kterou ty máš zadanou, tak že to tak bude, že ti nic nepřibyde. Většinou jako nic neubývá, spíše přibývá, takže asi tak. Tohle je fakt jako humusácký počasí, tyhle. Ta viditelnost je čím dál tím menší. To je fakt hnus. Jako auta nebo kamiony, co nemají mlhovky, tyhle, tak vidíš fakt jako na poslední chvíli, jo. Ah, sakra. Tak teď se tady budeme vléct. 30, 40. Dobrý, Borec už šel na pumpu, takže máme opět volný pole působiště a můžeme valit. Blik, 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 blik. Jo, tady je taky vadlovka, ne? Jo, tak jako teď zjišťuji, že jsem si asi možná nevybral tu nejlepší možnou trasu. Ono ještě tam mlhá, takže polovina řidičů panikaří, že jo, protože nevidí, neví, jak má reagovat. Známe to, ne, všichni? Takovýhle ty atrakce, co se tady dějou za nějaký jakýkoliv snížení viditelnosti, ať je to déšť, silnej sníh, náledí, mlha, tma. I tma stačí spoustě řidičům. Jo, takhle, takže tady není nic. Ok, ok, co to tady zase je, ty vole? Tady je další nějaká obíška, nebo co to tady je, ty vole?
padesátka. Já jsem tady dlouho nejel a stojí to tady teda za starou bačkoru, jako. To jsem si vybral trasu, ty vole, fakt že jo. Super, ty vole. Všude takový to bahínko vytahaný, že jo, za prvý to kolikrát jako podklouzne na něm, třeba jako teď, vole, před tou zatáčkou, to je super. Takže umytý auto, vole, bude zase hnědý úplně tady od těch sraček, ty vole, jsem úplně vytočený z toho. Je to tady roztahaný úplně všude, ty vole. To je hnus, ty vole. Dlouho jsem tu nejel a zase hodně dlouho nepojedu. To byl minel, ty vole. Aspoň, že je tady 70, že tady není 50, jo, protože ona ta 50 by tady asi byla k ničemu, ale dobrý, ale známe, jak to tady kolikrát je, jako s tím značením a tak dále, s těma různýma úpravama. Takže to aspoň, ale už budeme snad na konci tady všech těch obstrukcí a už pojedeme úplně normálně, tyhle. No úplně normálně, tak v tomhle počasí perfektním, nevím, nevím. Hurá, hurá, hurá. Konečně. Tak, já můžu vypnout, ty vole, jsem omylem zapnul zadní mlhovky. Můžu vypnout konečně přední mlhy. Přijíždíme do Českých Budějovic na 8:45. Takže time docela dobrý, v pohodě. Žádný stres, žádný šturm vyloženě nemáme. Já si myslím, že jako složíme Budějovice, naložíme velenice, vrátíme se do Budějovic, zajdeme si na oběd. Já se teda rovnou zeptám, jak teď budu vykládat, kolik odhadujou, že by mohli mít ty dvě palety připravený, protože kolikrát se tady třeba nakládalo 10, možná někdy 15 palet, někdy plný auto, tak to samozřejmě pak většinou to dodrželi, že opravdu dřív jak ve 13 hodin to neměli připravený, někdy si tady třeba obzvlášť si třeba v pátek, tak si třeba odjížděl až fakt po 15. hodině, což bylo úplně perfektní práce. No ale s dvěma paletama já pořád jako předpokládám, že by to mohli mít třeba už kolem toho poledne připravený, takže uvidíme, no. Co se tady děje? Porucha? Asi jo, člověče. No jo. Porucha trolejbusu. To je blbý, tyhle. V 9:30 ráno. A celý Budějovice skolabovali. Šup! Zavřený levý pruh a nazdar. No člověče, ty vole, tak do levýho pruhu, ten stojí vpravo, takže ti žene do pravýho. Ty vole, tady je to hodně nepřehledný, ty vole, to je hodně blbý. Takhle tady skládat ty panely. No, ale ono, jak to chceš udělat jinak, že jo? Tak, pojďme. Prostě se za mnou nějak rozjel, člověče, divochu. Že to budu pálit v tom levém, vole, dál. Tak se za mnou, vole, z pravýho rozjel do levýho a pak jsem se divil, když jsem začal odbočovat. Tak, tady nikdo není, to je docela podstatná věc, protože tady ten plácek je docela utažený. A tady já budu nakládat pak a já tady hned vedle budu i skládat teďko. Neparkovat vyhrazeno pro kamiony, děkujeme. Tak a takhle to tam normálně jako pošleš, to je bez skrupulí. Mít radost, vezu vitamíny. Tady na Jihuček budou všichni zdraví. To je paráda.
stačí, čověče. Stačí, Romane. Tohle je toho C-čka na té paletě, ty vole. Raketa. Jste? Aqua magnézium. No, magnézium mi dochází, když už na to koukám. Tohle to neznám vůbec, ty vole. Tuším, ty vole, toho tady je, ale. Tak, složeno máme. Zvedneme ještě nápravu, počkáme, až se měchy srovnají do jízdní polohy a já se tady ještě na rohu zastavím, abych se zeptal teda, jak to vidějí, jak to typujou. Kolik máme time? Bude 9 hodin. Tak jsme se zeptali, takže dřív jak v jednu určitě ne. Ale to oni říkají vždycky, jak uvidíme. A taková trošku protivná, ale dobrý. Tak, a my tady vyjedeme po trojce, jako na Jindřichův Hradec pojedeme na Třeboň. Je to do Českých Valenic tady odsaď asi 60 km necelých. Takže cirka něco kolem hodinky cesty. A pro ty z vás, co byste třeba nevěděli, tak je to až úplně dole u rakouských hranic. Jo? Tak tady prvním, druhým výjezdem vlastně. Jindřichův Hradec Třeboň se budeme držet stále. A šviháme pryč. A tak tam se jede krásně, už jsem tam taky dlouho nejel po tý... Co to tam je, 34, myslím? Myslím, že jo, 34. A Třeboň je nádherná, jako... Nemůžu říct půl slova. Takže se těším, ještě kdyby bylo léto. Tak je to v topu jednička s třema hvězdičkama a třema podtržítkama. Pustil jsem tady v obci autobus ze zastávky, klasika, problikávačka a podívej se, je on jede normálně prostě, jedeme 80. Až jako na mě to docela valí, jo? Žádnej, vole, 40, 35, vole, 45 a takovýhle dementní rychlosti. Ne, normálně jede, ty vole, jo? Má tam lidi, ale jede normálně, ty vole, jo? 70, super, proč ne, mlha, snížená viditelnost, nemá si sebe menší problém, jo. Ale prostě spoustu takových autobusáků linkových je tady schopný prostě na týhle první třídě jet opravdu 40, i míň, úplně v pohodě. A to jako vyloženě tady ta 34 není nějaká extra vytížená, jo. Za mnou jede jeden osobák a jinak je to prázdný tady, jo. V protisměru téměř ty dneska nepotkáš ani auto. Takže jo. A prostě pohoda. Jde to. Jenom je potřeba, aby ty lidi byli trošku normální. Jsme, přátelé, v Halámkách. Halámky. No a tady se musíme rozhodnout samozřejmě, protože rovně, kdybychom pokračovali po 24, tak vyjedeme do Rakouska. A já vůbec nevím, jak ono to tam je a hlavně si myslím, že tady je 3,5 tuny tento hraniční přechod, nevím to jistě, ale každopádně na České Velenice by vás taky navigace mohla táhnout právě přes Rakousko, jo? Přes jenom ten cíp, ten kousíček. Ale nenechte se strhnout, opravdu nevím, jak to tam je s nákladňákem, pak když jedete s osobákem, tak asi OK, jo? Ale na 3,5 tuny, tady doprava po té 103, přijedete do Českých Velenic. Je to teda asi o 4 km delší, než kdybyste jeli přes ten kousek do Rakouska, ale jistota, přátelé. A víc tady ani nepoznáte, že jste na druhý třídě, budete si stále myslet, že jste na první třídě, protože, ale nalajnováno, široká cesta, není nějakým způsobem dobitá, úplně pohoda. Je, hele, prskolet. Jo, tak kde já tě tady předjedu, chlapče? Chlapče milý. Rozumím tomu. Tak počkej, uvidíme, jak to tady bude. Za touhle zakrutou. Jdeme na něj. Nazdar!
za 4 minuty 10 hodin na spavčovských českých velenicích, takže krásná práce. Ono to akorát tak vyjde, jo. Budu počítat tak, že to tam bude jako fungovat na té firmě, takže dejme tomu půl hodiny nakládka, to máš půl 11. hodinu zpátky do Budějovic, to máš půl 12. No a já budu muset udělat už pauzu, protože teďko no, mám odjeto 3.15, takže hodinka 4.15 bych měl mít odjeto, když přijedu zpátky do Budějovic. Takže to vyjde, že tam udělám 3/4 hodiny pauzu, vlastně půl je asi půl 12, čtvrt na jednu, půl jedný dejme tomu, takže a já si myslím, že pak už by to mohli mít hotový, já naložím ty dvě palety a pojedu do Prahu. To je dobrý plán. Tady pěkně před čárou doleva. Jo, 3,5 tuny. Jo, takže i tady je 3,5 tuny a kdyby si jel rovně po těch 24 nebo odpočíval na český Velenice, tak podle mě tady jsou taky 3,5 tuny. Myslím si to. Free shop, tam jsme dlouho nebyli, naposledy jsme se vraceli z Německa, jsem tam koupil lahodnou kávu. Za dobrou cenu, za hodně dobrou cenu. Já jsem sem jezdil taky nakládat, ale do dvou jiných firm. Tady v té firmě, pokud se nepletu, tak jsem ještě nebyl, ale mělo by to být někde tady vlevo už asi. Jo, tady už to vidím, tady ta velká vlevo. Tak tam jezdí by měla být, ale tady vlevo ještě dál. Jsem tak nějak rychle pochytil z té cedule. Nejme v těch místech, jak stojí ten kamion asi. Počkej. Jo, tady asi. Ne, je úplně prázdno. To je dobré, ale to je hodně dobré. Co tady je? Hlašte se osobně v kanceláři. Hlašte se osobně. Hlašte. Takže mám jít do kanclu, jo. Hlášení vozidel. Dobrý, no. OK. Tam máme rukavice. Ta-da-da-pa-pa-pa-pa. To je natěsno mezi ty žlutý blázince, viď? Op! Hlavu asi nízko, ne? Nebudu nízko. No i když, ne asi. A foukne to trochu. Je to moc? 10.47 naloženo. To byl skok, ty vole. A no, mi to nabouchala takhle. Já jsem to chtěl trošku roztáhnout, ale ono se nic jako neděje, jo. No to má nějakých 5,5 tuny, jo. Náprava se zvedla. Takže na pohodu. Tak, za chvilku jsme v cíli. Jsme zpět v Českých Budějovicích pravý poledne, přátelé. A to je ten nejlepší možný čas dát si něco dobrýho k snědku. Kdy jindy to udělat, než pravý poledne? Takže já už mám vše potřebné. Tady to potřebuji utrhnout taky doleva. Na 3-4. 3-4 borovany Nové Hrady. Za chvilku jsme tam 2-3 minuty, jinak odjeto mám teď 4 hodiny 20 minut. Takže úplně přesně to všechno vychází. Oběd, pauza, všechno to... Fuj, spálí tady... Smrdí tady spálená guma. Ah, perfektní. Ale jakože fakt hodně. Fuj, co to je, ty vole. A nějaký dobroty. Přiletíme tam. Tam smakneme pauzu, půjdeme se nahlásit, že jsme zpět. Já jsem mi tam říkal těm ženským, že jedu do Velenic ještě naložit. Ty vole, co to tady zase je? A, ty krávo, takový hrby. Děláš si kozy. Semafor rozblikány, jak já jsem tady tudy, když pojedete doprava, tak se dostanete přes sídliště, projdete k takovému parčíku, myslím, že tam je byla, Budějčáci budou vědět, ne? A tam jsem si dával, je to asi 2 roky zpátky, kebab. Ale super, jako fakt super. Chuťově, perfektní, hodně omáčky, dobrá omáčka, dobrý maso,
Jo, já jsem byl spokojený. A dobrý price, tyjo, teďko nevím, jestli za to chtěl kilečko jenom. Nebo dokonce 90 korun, tyjo, to teď bych kecal, to nevím. Tak máme 12:45 a už tady byl chlapák, že jdeme nakládat, takže super. Takže. Hotovo. Ta výška. Tak, papíry máme. Pauzu hotovou. Tak jo, jdeme to otočit. Tam už jsem v paletách téměř. Takže opatrně, Romane. Tady to nevyjde, vole. Teď už jo. Tak tady to proskočíme už po kolikátý, po čtvrtý. Je to úžasnou stavbou, aspoň že tady nikoho neskládají. Ještě teda bych měl mít zřejmě nějakou časovku v Praze, nějakou dokládku. Ale nevím, jestli se to ještě nezmění, nebo já nevím co. Uvidíme. Necháváme to otevřené. No a my to bereme po trojce, jak jsem říkal ráno. Po čtyřce sem, po trojce zpátky. Doufám, že trojka bude podstatně několikanásobně lepší než ta čtverka. Protože ta stála, víte za co? To už jsme si asi 56krát řekli, jako. No. Jsem rád, že trošičku aspoň ustoupila ta mlha. A že nebude komplet celý den. To mám jako radost. A už si tak nějak jako pomaličku vyhlížím, co bude na středu, protože čtvrtek máme státní svátek, 17. listopadu. Takže by mě zajímalo, co tak nějak se tam narýsuje, no, na tu středu. Protože včera to byl docela mazec. To jsem si protáhl perka hezky. Dneska těch kilometrů jako taky nebude málo, ono se to nezdá do Budějovic. Z Budějovic do Českých Velenic, zpátky do Budějovic a do Prahy a ještě domů. Ono to nějaký ten kilák udělá, to jako ne, že ne. I co se týče jako doby jízdy, když si vemeš, že teď máš 4,5 a přes 2 hodiny pojedeš do Prahy skládat, přes hodinu pojedu pak z Prahy na plac, něco to udělá, no. Ale jako jinak práce dneska v pohodě, všude to fungovalo, což zase de facto i včera, že jo. Takže zase jako nemůžu úplně hanit, jo, ta práce. Možná jsem měl spíš jako štěstí, což taky bývá, že třeba, když jsem jezdil tady pro tu spedici pravidelně, tak byly třeba období, kdy si 3-4 týdny absolutně jako kam si přijel, tak si buď to okamžitě skládal, nebo okamžitě nakládal a pak se to začalo jako podělávat, jo. To jsou prostě takový vlny. Ale já jako nemůžu si stěžovat, jo. Včera to bylo hektičnější a dneska to bylo úplně na pohodu. S pauzou, s obědem. Jo, dal jsem si kuřecí maso. Jsem vám zapomněl říct vlastně. Takže kuřátko proběhlo a dal bych si ještě kávu a něco sladkého k tomu. Zakousneme po cestě zpátky, jo. Tak, silnice 0/3 jsme v okolí Benešova a zastavilo se nám to tady, nevím, co se tady konkrétně děje. Doufám, že tady nebude nějaká nehoda, nebo počkej, možná tady za tu zatáčkou. Ale lidi stejně kulový. Jo, ta kolona až tam buhví kam až, tyvo. Super. Tak to bylo jenom tímhle kruháčem. Asi, teda. Kruháčem a tím, že asi půl třetí a ve 2 hodiny samozřejmě. Kde jakém větším městě nebo poblíž kde jakého většího města, to je taky tady poblíž Benešova, ta doprava je zkrátka
hustší, protože se střídají směny ve fabrikách a tak dále, všichni to známe, takže asi nemusím nějak sáhodlouze vysvětlovat, no. Co mají valíme. Takže to byla ta lepší varianta. Tak padáme s pořilovem dolů, trošičku se nám to tady naštosovalo, ale nic zásadního, jede to celkem na pohodičku. Ještě uvidíme, potřebuji se protlouct ke sjezdu na Hostivař, jo. Tam už by to pak mělo být taky v pohodě a pak mi je to tak nějak jedno, máme za 3 minuty 3 hodiny. Já už vím práci na zítra bych měl jet nějaký převoz Hraček do Unhoště, myslím si, že dvě kola by to měly být, protože to bude 30 palet. Potom bych měl jet nakládat k Sedlčanům do Březnice a to vést na Dobrovíz. A to by mělo být asi pro zítra vše a ve čtvrtek máme svátek. Já ještě teď špekuluju, přemýšlím, jestli bych neudělal nějaký stream, nějakou pořádnou show streamovací, že bych využil toho volného dne, uvidíme ještě, nebudu předbíhat, zatím tak nějak jako si tady pro sebe plánuju, co bude, nebude a možná jsem to tady teď zakřiknul, protože už jsme se zastavili úplně a nejde to vůbec, takže Praha bude dneska perfektní. Pa-ra-pa-pa-pa-pa. Ať se díváš, kam se díváš, stále to stojí, prostřední elevej teda jede, jo, ale tady to budou brzdit ty sjezdy, nájezdy, no, bohužel. Ještě kousek musím, abych sjel na Hostivař, ještě kousek. Co se děje, nevidím žádný kamiony v levém nebo prostředním pruhu. Dneska jaká špatná konstelace hvězd, nebo co? Tak výborně, už se hýbeme, pojď Romane, pojď, let's go. Zdržení průmyslová 3 minuty, no tady je problém, že oni to průměrují, že jo, i včetně toho prostředního levýho pruhu, že jo, takže tady by mohlo být taky zdržení 0, že jo, protože ten prostřední levý jede téměř furt. Ještě jeden sjezd potřebuju, tady je na Zahraďák a já hned tím dalším jedu do Říti, konečně, tyva, ale teď se tady tím budu kousat, tyva, bůh jak dlouho. No, už jsem se lék. Hoši, jedem prostředním, borcí. Jo. Vidíš, a tomu se říká utržená lavina, ty vole. Oh yeah, a další. Oh yo. Jedem, let's go, go. Jasně. Pohoda. Já už sjíždím, mě to jedno, dělejte si tady, co chcete. Tak už jsme na spedici, jenom tady docvakneme na rampu. Ještě že tak, ty. Počkej, to jsme moc daleko ještě. Dobré, chceme to vykopat. Tak ještě 6 kousků. Hej, žárovka. Nesvítí. Otvora. Takže máme hotovo. Za chvíli už zase tma. 3:15 a tma. Ve 4 už se to začne šeřit a... Dobrý den. Nic. Naschle. Tady tyhle ty dodávkáři jako blázni. Někteří. Tak, ještě proskočit pěkně Prahou a bude to všechno úplně na vyznamenání. No a asi zkrás pražského okruhu, jako zkrás z pražského okruhu se s váma budu loučit. Pro toto video je vše. Máme tmu, do toho opět mlha, která nebyla pouze asi 2 hodiny z celého dne, takže parádní práce, děkujeme, nashledanou, přijďte zas. No a já vám musím poděkovat za vaši pozornost. Klobouček s backup před všema, co jste video dokoukali až do samotného závěru. Děkuju vám moc, moc si toho vážím. Samozřejmě nezapomeň, pakliže tady ještě nemáš odběr na tomto YouTube channelu, nezapomeň ho tady zanechat. Ať se ještě blíž přiblížíme k té metě 4000 odběratelů. Děkuju vám moc za to. Děkuju samozřejmě i za lajky. Pakliže jste nedali, můžete tak učinit na konci tohoto videa. Díky moc.
Děkuju za všechno, mějte se krásně, no a budu se těšit u vašeho videa, případně u vašeho streamu. A se daří, čau čau.